Tak, jsme v hotelu 1000 v Seattlu. Teď jsem se vrátil z Pike Market. Pomalu se už začíná stmívat nad Pacifikem. Západ slunce. Tohle je můj pokojíček. Tady mezi tím přinesl nějaký žrádlo. Pozornost hotelu. Chlast, víno. Je to tady nějaký Cabernet Sauvignon. No vida. Takže takhle to tady máme. Mají tady takovou zajímavou koupelnu, kde se stěna dá takhle otevírat. A je vidět do celého, ještě koupelna, sprcha. A takhle se otevírá stěna a je vidět i do celého pokoje, když se chce. A takhle se close. Se zavírá a voda tady teče ze zhora, ze stropu do vany. Takováhle vana tady je. Zajímavý vynález.